Třeba, hoši, já jsem třeba hodinu a půl zažil největší stres svého života. V kuchyni. Jo. Teď si představíš, že jsi úplně zkouřený po pěti pivech. A toto se ti stá. Ale tak jako u toho rozvozu je aspoň dobrý, že to můžeš prostě stopnout, ne? Když jsi v prdeli. No jo, jenže když už to máš těch 15 bolet. No jasně, jako v tu chvíli to musíš už odvařit. Proti tace je poprvé v kuchyni, který ještě, jak jsem říkal, že jsem sebevědomý, tak jsem si na to věřil. A zjistil jsem, že jsem úplně zhořel. Tak já jsem tam tehdy nechal, hoši, já jsem prostě vypl ty rozvozy, třeba v 9. Tak jsem si odvazal, kámo, ten rondon, pičo, normálně. Říkám, Nikita, naposled jsem tady. Říkám, jdu zavolat kámošovi, zítra jdu do skladu na brigádu, mě to vůbec nezajímá.